Tak, prosím, chce ještě někdo přednést třídě svoji básničku? Pane Kellere. Pane Kellere, ano, tady. Tady, já, prosím. Nikdo? Pane Kellere, prosím, vyberte mě. Ano. Ricky. Deset věcí, které miluji na Janey. A už zase... Ricky Lipman. Mám rád její vlasy. Mám rád její řasy. Když ze sklenky pije. Když v záhoně se ryje. Miluji ji, když říká ahoj. Miluji ji, když říká, tak se měj! Strašně rád ji sleduji, když zachází do tmavých uliček a rád sbírám její vlasy a válím je do malých kuliček. Bože. Bože. Děkujeme, Ricky, za zajímavou báseň.